Takže já vás zdravím, vítejte u nového videa. Vím, že jsem netočil pěkných pár dní, měsíců, jedno. No prostě tak, teď bych to chtěl vynahradit. Už jsem točil jeden díl, ale ten přesáhl 15 minut, měl to 19. Ach jo, to bylo tak dobrý. Takže jaký mod dneska ukážeme? Ukážeme si Gulliver mod. To ten Gulliver mod vlastně. Jsou dva typy Gulliver modu. Jeden je, že normálně zvětšujete bez toho, bez omezení. A druhý je, že má přidá nový pošny. Tak se na to podíváme. Jsou tu kovidle, pošny. Můžete samozřejmě udělat i házecí. To má v češtině úplně mazácký název. Postřikovací. Totální název. Takže, co to vlastně dělá? To vám to ukážu. Dupít. To hodit. A já to zvětším. Ty úplně mazet, nevím co s tím, co se s tím dá dělat. Asi to nechce využívat. Ne, teď jasný. Má to pár výhod a nevýhod. Velký ten dokáže rychle ničit bez nástrojů, tady to byste rychle ničili i kamenem, potřebujete jenom ruku. Mazec. Pak když skočíte z nějaký velký výšky, tak vám to málo odebírá. Myslím. Nebo je to naopak. Já se stává přesně, že když se rozeběhnete, skočíte a tak jsem tady takhle, je to vlastně ani co to? Co se stalo, to je jedno. Takže to je všechno. Já jsem to pak zkoušel, prostě je to zábava. Musíte někdy zkusit. Prostě je dobrý mod. Pak máme i určitě druhý potion a určitě víte, na co je. Samozřejmě. Ale se to zmenší do minimálních rozměrů. Kde? Jste patěloučky jenom jeden blok. A káčte samozřejmě skákat jeden blok. Jsou dva. Tak, vidíme dva bloky. 3, 4, 1, 3, tady. Tak, vezmeme symbol, budeme šplhat. Ano, vidíte dobře, až šplhu, jako by tam byl žebřík. Pak je tu ještě, když budete mít prostě papír, tak jste normálně imbecil. Čumte, nic si to možná udělit. A koukejte. Jo, on padá. To vlastně dává výhradu, že jste tak malinký. Můžu pít. To možná můžu pít, je i někdo se tady ten pohledu. No, nevadí. Tak, teď si ukážeme, jak se to asi tak kraftí. Jo, kraftí. To bylo normálně kraftění je jednoduchý, asi si myslíte, že kraftění je taky složitý, tady to sem, pak tady to součástky, co sem, být kraftět dát sem. Ale to je jednoduchý. Nevyrůstaj to. No, to jsou vlastně na to zmenšení. Tady to. Tak jo. Tam. Takže vezmete si obyčejnou vodu. A ji nemám. Mám už tu toho vytvořit. Tak, dáte sem. Vezmete ty bradavice ze staré babičky, až ji tady najdu tady. Dáte sem. Všem ukážu na velký. Úplně to samý, dáte 4, teda 3, nemůžu počítat. Neumím počítač! Prava, hvězdička, neumím počítat. Jasný, kdo by čekal, že úplně budu profesionální matikář. Tak, máme napření na pilář. Teď tam dáme na zmenšení 2 houbičky. Na zvětšení 1 houbičku. Mushroom. 1 houbičku. Tak to bude dřív, vyhraje ten, kdo lepší, dostane 5 kilo. No, to bude dřív. Ano, je to tady, ještě má 1 houbičku, takže
A vyhrál Zajten. Máme tam ještě gunpowder, aby si to dalo házet. Můžu to házet. Dělej! A teď vám k tomu modu něco řeknu. Úplně úžasný mod. Můžete s tím zvětšovat a zmenšovat kohokoliv. Třeba můžete si třeba udělat gigantského creepera nebo mini creepera. Mini creeper odbouchne jenom 2 kostičky, někdy. A mega creeper odbouchne jako, myslím, že TNTčka, když dáte vedle sebe. Tak, máme tu malý, ten gunpowder je strašně pomalý, já vím, protože tam dáváte už máme 2 rozstřikovací, z toho brát už nebudu, tady jsem to bral, neumím skákat, tady jsem bral z toho, a to by se bylo tak schovat každých svých krabiček. Tady, jedna. A potom se chci udělat. Úplně geniálně to můžu dát. Pam, pam, pam. A dát 23. Tak, potom budete mít tady ty. Vidím, že to nás bývá nejlepší. Má takovou trochu, že mě to, mohla se, tak jo, mám na písmu, jo, to bylo mě píšu, protože ty moc se mě pořád štvaly, byl jsem obří, já jsem chtěl zmenšit někoho a já jsem se zmenšil i s ním, takže jsem byl s ním malej. Aha. Pavneme creeper. Takže vám, když bouchne velký a když bouchne, takže se zmuštěné. Když bouchne malý a když bouchne velký. Mazlý. Ukážu vám ještě, jo. Ještě vám ukážu malýho. Ty máš dopředu. Tak tady je díra od velký, od středního, ještě malýho, hele, našel. A dám jedničku, ne, sedni. Co jsem se skončil. Teď to odbuchne malej. Teď se podržte. A to je dost. Zkus bochnout ti zabiju. A odbuch, a od velkýho. Já dám kreativ, aby jsem vám to ukázal, ten velkýho. Takže tady ty 3 kostičky, koně, nevím, já ničil ten menší. A tady to malou velkou úplně rokli, zničil ten obří a tady ten střední. To sdílet něco. Teď klesám do nebes. A zase. Ukážu vám úplně žužešnou věc. Vidíme mi? Ne. Jsou to prasátka. Možná tak hluboký? Mi to možná nepřijde. Kill you, motherfuck. Co tu dět dostanu? Jo? A ukážu vám úplně žužu věc. Jsem se pořád přesně tady to. Ukáže to by bylo. Mini prašťátka, máme tu mini prašťátka. Nešlo no žužo. No, ukážu mega prasátka. To už nebudou prasátka, to už budou... Jasně. Tak vezmu. Já jsem se taky zvětšil a už máme jedno gigantský prase. Když se nám to buglo. A ještě 3 gigantský prasata. A dobrý, když vezmete luk, oblič luk, šíp, zabijete, když jste velký, tak zabijete do 1 prase na Dunanu. A co čem? Košem to ještě má velkýma. Kill you. No, ok. Tak se rovnou můžu vstát než... Jo, motherfuck. What the fuck. Vidíte gigantický dropy. No ty bude žíbat. Jo, můžu schovala. Gigantické dropy útočí na planetu Minecraft. Pojďte se. Všem ukážu jednu nevýhodu malýho.
Takže takhle se jdu, chci zničit točku na jednu ránu, ale musím to sekat jako idiot. On jsem získal. Jak víte, když jste normální, tak tu točku zničíte určitě na jednu ránu, ale vy jste malý. Určitě jste přišli na to, co chci říct. Když jste malý, ničíte strašně pomalu. Když jsem velký, tak se ničíte strašně rychle. Velký dropy, hezký. Tak to je asi všechno? Ne, není to všechno. Jdeme se podívat na... Ochočení vlka, malého vlka. Hej, grasa, to taky musím potom zkusit. Vlk. A kost. Kost. Nechci nějaký dopr. Samozřejmě v inventáři zase budou malý. To je škoda. Čau vlku. Nechcete s sebou. Zmenšil se? Já vám nezmenšil. Se mě bojí, tak imbecilem. Co mám myslet? Jo. Ty můžeš dát žádnou budoučka. Ježiši, koukám. Máme ochočení vlka, což je úplně parádní. Jsme šťastní všichni, oba dva. Uděláme si giganticky. Ježiši. Výhoda. Třeba když budete chtít někoho, že ochočíme si vlka, půjdeme na moby. Máte to na 100% vyhraný. No, není problém. Adě. To všechno. Já chci. Jasný, je to všechno. Tak. Je to všechno. Aha. Jo, tak to už asi je všechno. Příští mod, když budu nahrát, tak bude asi... Já jsem naplněná, tak Sword Plus. Dokonce jsou tam i 2 luky. No to už v příštím díle. Pak je Južo. Tak já se s váma loučím, tak čau, čau, čau! Čau, vy let's playeři!